Co to? Kde to Mojo je? Kde je Mojova loď? Žádná loď není. Dokonce i mě génia dokázali napálit. A ty jsi? Komár! Já jsem Komár! Nejhorší nepřítel raketových hol! Á, to se pleteš! Nikdo není jejich větším nepřítelem než já! Mocný a ostře řezaný Mojo Jojo! Tady nikoho neohromíš, jsme tu samý padouši, plukovník Krab! Skleněný čelisták, kapitán Deka, Kof, lidská kovadlina. Moc to dál nezajímá. No bezva. To je ten zablešený otrapa? Ahoj, Bianko. Je tu i tvá sestra? Kdo je její sestra? Bývalka. No, ahoj, Barbarus, vypadáš. Ty učerky jsi u Moja zapomněla, takže jsou teď Moja. A jej! Páni, teda pořád je to kus. Pozor! Já jsem vládce Vlády. Já jsem král všech výparů. Jsem oblak zločinu. Jsem mlha a všechny jsem vás sem dostal, abychom rozdrtili společného nepřítele. Uniformy? Plácačky? Ne, mluvím o raketových holkách. Mám pro vás, přátelé, návrh. Padouchovi, který porazí raketové holky, věnuji odměnu $1,000,000. Tak moment, ještě nikdy jsem o žádném mlhovi neslyšela. Proč bychom měli poslouchat nějaký obláček? Já oblaka nesnáším. Jak můžete zabírat tolik místa a přitom nic nevážit? Nadělám tady z tebe, kumulo, nic bus! Odteď si budu oblaku vážit. Ještě někdo? Ne, děkuju. Ahoj, jsem Marša, zástupkyně hotelu Květ zkázy. Jen se chci zeptat, jak jste spokojení s ubytováním? Je fajn, nechte nás. Jasnačka. Nevím, jak to vidíte vy, nemožní padouši, ale Komár uslyšel dost. Takže teď raketové holky pořádně nakopnu. Budeš z toho mokrá. Postřikovač se nikdy neplete. Co vás na tom postřikovači baví? Vždyť tu jen běháme ve vodě. Já chci pořádnou akci. No tak, panenko, pojď si hrát. Podívej, jak moc se to bublince líbí. Bojte se, neboť přicházím já, Komár. Chomáč? Ne, Komár. A rozmášknu vás svou okovanou botou. Bezva, bude boj. Kdo to byl? Nevkusové holky. Mrkněte se na naši podzimní kolekci. Bezva boty, spytivé tretky, famózní fény, super kožichy. Ne! Kožichy se teď nenosí. Dva boje? Tohle bude super den! Možná jste porazili Mojovu bývalku, ale nikdy neporazíte Mojův klobouk s milionem bížících břitev! Tak, vidí raketky, připravte se na setkání, počkat, ne! Tak to bylo snadné, ale proč na nás útočí všichni najednou? Zpět k postřikovači? To je nuda. Jste nemožný. Nechce se mi věřit, že jim nikdo z vás nedal jedinou pořádnou ránu. Aspoň nám rozsuchají vlasy. Nejspíš si myslíte, že je to jen nějaká hloupá hra. To je, jen má dost nejasná a dost bolestivá pravidla. Ticho! Když vás nedokáže motivovat odměna, tak vás třeba bude motivovat hrozba. Co? Tam ani nebyl! A to samé se stane i vám, když neporazíte raketové holky. A teď běžte!